Dobrý den, vážení diváci. Dnes začneme bulvárem. Na zájmovém webu jednoho letňanského šotouška se objevil článek, ve kterém je psáno, že prý poškozujeme zastávky veřejné dopravy samolepkami prd. Zeptal jsem se na vyjádření našeho šéfredaktora. Se samolepkami na výstavišti Letňany, jak zmiňuje autor článku, a s dalšími popražských zastávkách nemáme společného nic více, než že já sám jsem autorem loga prd, které je na nich použito. Logo poskytuji komukoliv volně k použití a nejsem zodpovědný za to, jak s ním kdo dále naloží. Ostatně, pokud by měl kdokoliv zájem o logo nebo originální samolepku, kterou rozdávám již pár měsíců, stačí se ozvat. No přeberte si to sami. Chytrému člověku jistě dojde, že tyto naše samolepky vypadají výrazně jinak, než ty, které se objevují na zastávkách MHD. Ostatní si můžou psát na své zájmové webíky. No nic, konec bulváru, jdeme na Express. Do Prahy dorazil nový autobus SOR NS18. Vozidlo vyráběné značkou SOR jsme mohli především znát v jeho kratší verzi. A to ať už jako elektrobus u nás či v Hradci, tak jako trolejbus v Pardubicích nebo Teplicích. Jeho klobovou variantu ale až tolik lidí nemuselo zažít. Testovala se sice dlouhodobě, ale v každém městě jen krátce a nakonec zamířila do Německa. Dopravní podnik o prototyp projevil zájem a SOR mu tak vyrobil druhý prototyp s novějším motorem, kvůli kterému se na dodávku z důvodu homologace čekalo. Zapůjčen zde bude na 12 měsíců za symbolickou cenu 100 Kč měsíčně. Bohužel, z důvodu poruch ještě stále neopustil garáž. V Praze nám aktuálně probíhá nejedna designerská soutěž. Pojďme si je tedy představit. Tou první je její známá soutěž o novou podobu petřínské lanovky. Další takovou je soutěž na nový informační a navigační systém. Tyto dvě soutěže již znají svou pětici finalistů. A do třetice je tu soutěž na novou podobu okolí Florence, ve které najdeme tři finalisty. O absolutním výsledku této soutěže můžete hlasovat v odkazu dole v popisku. Ve většině případů bude vítězný návrh znám na jaře roku 2022. Doufejme, že soutěže dopadnou lépe než nový vizuál pražské integrované dopravy. Spuštění nového GVD neboli tzv. Železniční Silvester vždy přinese spoustu zajímavých změn. A v letošním roce tomu nebude jinak. Mezi hlavní změny bude patřit vedení rychlíku R23 Regiojetem, nové jednotky Interjet pro Krušnohory a Jižní expresy, či nové jednotky Pushpull od Škody pro Jihomoravský kraj. Tam ale změny nekončí. U Českých drah se postupně vyřadí všechny koženky a nahradí se vysloužilými vagony z rychlíku vyšší kvality či expresů, bude se pokračovat s dodávkou Regiopanterů do Plzeňského kraje, po modernizacích vyjedou Stadler GTV, nabídnuty budou nové služby v motorových vozech Královéhradeckého kraje a v neposlední řadě rychlíky linky R17 nově zastaví i na Záhradním městě. Zároveň se už teď ví, kdo za 3 roky ovládne provoz na nové městské vlakové lince S61 z Běchovic do Vršovic a k tomu se bere Arrivia linku S49 z Roztok do Hostivaře. Bude to Regiojet, který slibuje nasazení nových elektrických nízkopodlažních jednotek, kde kromě Wi-Fi, zásuvek, klimatizace a bezbariérovosti nebude chybět ani první třída. Nezbývá než dodat, že vzhledem k trase těchto linek si Regiojet nemohl vybrat své nové depo lépe. Dnes došlo k prodloužení autobusové linky 101. Místo do současné konečné Tolstého pojede přes náměstí Jiřího z Poděbrad do nové konečné zastávky Viktoria Žižkov v těsné blízkosti stadionu stejnojmenného klubu. Na trase vznikne i několik nových zastávek, z nich však vynikne jedna, u Prdlavky ve Slavíkově ulici, která má připomínat film Vrchní prchni, jež se natáčel v těsné blízkosti zastávky. Minule jsme vám říkali o velké integraci Mladoboleslavska a menší na Rakovnicku. K ním se navíc přidá malá integrace linek na Dubsku, neboť se bude týkat jen dvou linek, 400 a 410. 400 se svezete ze Stříškova do České Lípy, Cvikova, Varnsdorfu nebo Rumburku, zatímco 410 vás sveze k Máchovu jezeru, do Mimoně či Jablonného v Podještění. Můžete si tak udělat krásný výlet například do Lužických hor. Združení nezávislých dálkových dopravců Probus sepsalo podrobné vyjádření, proč je jednostranná integrace dálkových linek na Českou Lípu nevýhodná. Cestující tím ztratí komfort a objednavatelé dotují spoje, které by se jinak sami uživily. Dále rozebírají bezpečnost provozu či transparentnost. Integrace se touto zprávou jistě nezastaví, ale je to rozhodně čtení k zamyšlení. Závěrem ještě k novému nátěru PIT. Chtěl bych nabídnout, že přestaneme tento vizuál kritizovat, pokud vozidla nebudou šedivo červené, ale každé první vozidlo bude červené a každé druhé bude šedivé. Co vy na to?